Já vás srdečně vítám u živého vysílání, které je novoroční, je speciální a bude pojednávat o tom, jak účinně se vydat na cestu k vašemu cíli. Já počkám, až se připojíte, až dostanu od vás zpětnou vazbu, že naše spojení funguje. Pevně věřím, že bude všechno v pořádku. A začala bych s tímto tématem, které mi přijde takové příhodné a vztahující se k tomu dnešnímu dni, kdy si spousta lidí dává nějaké předsevzetí. Možná tedy i vy jste mezi těmi, kteří byste chtěli v tom letošním roce něco dělat jinak, něco začít jinak, něco dokončit, něco dokázat, zkrátka se třeba i postavit nějakému svému vnitřnímu boji a dát prostě si svůj život dokupy a do pořádku. Protože toto téma je poměrně obsáhlé, tak já jsem se rozhodla, že ho rozdělím na dvě vysílání. To znamená, že dneska bude ta první část a za pár dní bych odvysílala tu druhou část, kde už ale vyloženě bude pro vás k tomu i nějaký dárek ve formě PDF-ka, podle kterého se opravdu potom můžete konkrétně řídit. V tom dnešním vysílání bych vám chtěla říct takový čtyři hlavní kroky, které jsou důležité, pokud má být ta vaše letošní mise úspěšná. A hned potom bych vám ještě chtěla říct pět takových bodů, které je nutné dělat, konkrétně dělat, pokud opravdu chcete svých snů a svých cílů konečně dosáhnout. Když se řekne splnění snů nebo naplnění nějakého cíle nebo dotažení úkolu, tak mnoho z nás určitě má nějakou vlastní zkušenost. To znamená, myslím si, že mezi námi nebude nikdo, kdo něco někdy v životě začal a zkrátka to nedokončil, protože se mu nechtělo, protože mu nepřáli vnější podmínky, protože zkrátka si našel výmluvu, proč to nejde. Je to poměrně rozšířený jev a když sleduju svoje okolí nebo když i se dívám na obsah vašich e-mailů, tak je to vlastně trápení, protože mnoho lidí si přeje něco dokázat, mnoho lidí si opravdu přeje ze srdce něco změnit, ale vždycky se najde nějaký ten zádrhel, proč to zkrátka nevyjde. Takže toto vysílání by mělo být o tom, abychom dokázali pochopit, proč se tomu tak děje a abychom se dokázali tak nějak naladit na tu energii toho dotažení těch našich přání, těch našich vizí a těch našich snů. Ono, když se řekne splněný sen nebo úspěch a tak dále, tak určitě si dokážete ve vašem okolí představit někoho, kdo takový je, kdo si plní svoje sny nebo kdo něco dokázal, a nebo ho nemusíte ani znát, určitě znáte spoustu úspěšných lidí, ať už z médií, anebo ze společnosti a tak dále. Otázkou je, co cítíte a co vnímáte, když si na takového člověka vzpomenete. Když vidíte jeho úspěch, co cítíte? To je základní otázka, která vlastně vás dovede na tu křižovatku, kde se velmi rychle odkryje vaše forma myšlení. To znamená, cítíte obdiv, cítíte inspiraci, cítíte motivaci, máte chuť něco takového dokázat taky. Prostě zkrátka jste prospěšně a pozitivně naladěni a jakoby nabuzeni. A nebo naopak cítíte takovou tu jakoby závist, pocit zmaru, to, že to nedokážete. Vlastně ta vaše energie spíš jakoby klesá, pokud vůbec tam ještě nějaká je, protože máte pocit, že tý práce, kterou ten cíl nebo to jeho naplnění jakoby obnáší, je tolik, že byste to v životě nemohli dokončit a tak dále. Začátek této cesty je o tom si opravdu sami sobě upřímně odpovědět, jak to máte. Máte tedy stagnační myšlení nebo růstové myšlení? Jak jste naladěni? Jak to nyní cítíte? To, co s tím jde dělat a to, kde se to vzalo, k tomu se dostanu za chvíli, ale
Odpovězte si teď úplně férově na otázku, jestli vás opravdu cíle a sny jiných lidí inspirují, anebo jestli vás vlastně úspěšní lidé štvou, protože vám ukazují, co vy třeba jste ještě nedokázali, nebo to, co vám nevyšlo, nebo vám vytahují z vašeho podvědomí vlastní strachy a obavy. Jak to je? Je hrozně důležité si na tuto otázku odpovědět. A je taky nutné si přiznat nebo si zvědomit, že úspěch opravdu není o tom, že dosáhnete cíle. Úspěch není jenom o tom, dosáhnout toho cíle. Úspěch je právě teď ta startovní čára té vaší cesty. Každý malý krok, každý dílčí úkol, který uděláte na cestě ke svému naplnění těch snů, ke svému úspěchu, ke svému cíli, je už vlastně úspěch, protože jste něco udělali. Z té stagnační bubliny jste vylezli a rozhodli jste se, že něco uděláte. Takže pokud máte nějaký cíl nebo sen, pokud po něčem toužíte a třeba zrovna se díváte na toto vysílání, tak už to je váš první osobní úspěch, protože jste opravdu dokázali se rozhodnout, že něco budete dělat jinak. A o tom toto vysílání je. Pokud chcete uspět na té vaší cestě, kdybych to měla říct ze začátku úplně obecně a jednoduše, tak já osobně, jak z vlastní zkušenosti, tak ze zkušeností mnoha jiných lidí, považuji za gro pravidelnost. Pravidelnost a pravidelnost. To znamená, pokud chcete ve svém životě opravdu něco trvale změnit, bez pravidelnosti se neobejdete. Protože řetězec těch jednotlivých pravidelných maličkostí je změna návyku. A pro změnu návyku potřebujeme nejen znát náš cíl a to, čeho chceme dosáhnout, ale musíme si vlastně odpovědět i na to, proč toho chceme dosáhnout. Ta naše vnitřní motivace musí být extrémně silná, aby jsme potom toužili tak, aby nás to donutilo změnit sebe sama. Ve chvíli, kdy totiž začnete něco pravidelně dělat, ve chvíli, kdy budete dělat jednotlivé dílčí kroky a skrze to budete vlastně měnit ten váš návyk, ten starý návyk, který vás brzdil a který vám to předtím nedovolil, tak budete velmi důrazným způsobem transformovat sebe sama. A to je opravdu poměrně složitý úkol a proto tolik lidí nedotahuje věci do konce. Protože vědí, že zatím je nějaké úsilí, nějaká práce a nějaká vlastně složitá cesta. A ještě než začnu s těmi konkrétními věcmi, tak já bych k tomu chtěla ještě říct, že opravdu je poměrně těžké vytrvat, pokud nevíte, proč něco děláte. Mnoho z nás si myslí, že máme nějaký sen nebo cíl nebo záměr, a že to opravdu chceme, ale když vyrazíme na tu cestu, tak se vlastně ukáže, že ta naše inspirace vůbec není tak silná, jo? Nebo ta motivace, že vlastně ten sen, o kterém jsme si mysleli, že ho opravdu chceme za každou cenu, tak ho za každou cenu nechceme. Protože když si uvědomíme, co budeme muset obětovat a co budeme muset překonat, tak pro nás jakoby ztrácí to svoje kouzlo. Takže jako ta první myšlenka, kterou já považuji za důležitou, je, že opravdu bychom si měli velmi rozmyslet, co vlastně chceme. Jo? Musí to být něco, co vás donutí každé ráno vstát, co vás donutí na to pořád myslet, čeho se nemůžete vlastně zbavit, o čem chcete přemýšlet, co vás nutí vymýšlet nové nápady, co vás nutí měnit vaše chování, vaše jednání a tak dále. To je ten pravý záměr a to je ten pravý sen. Pokud si řeknete, že po něčem jen tak toužíte a vlastně vás to nenutí k žádným takovým těm energetickým turbulencím, jo? Nenutí vás to zkrátka na to pořád myslet, nestahuje to vaší pozornost, tak to není ten pravý sen. A mnoho lidí má s tím problém, hodně lidí, opravdu už na začátku, že si vlastně ten záměr vybere špatně.
A ve chvíli, kdy vy si ho vyberete špatně, tak je slabý. A ve chvíli, kdy je slabý, tak nepřísluší vám, není váš. A vy samozřejmě nebudete chtít s plnou intenzitou a s oběťmi, které to přináší, naplňovat sny, které vlastně až tolik moc nechcete. Je to logický a přesto tuhle chybu hodně často děláme. I mně se to párkrát povedlo. Takže vím, jaký to je, když se člověk jako zuby nehty tou vůlí tlačí do toho, aby naplňoval něco, co vlastně zjistí už třeba po pár krocích, že až tolik nepotřebuje anebo nechce. Pokud byste si chtěli poslechnout vysílání, který se týká přímo výběru toho záměru, aby to bylo správně, abyste si vybrali něco, co vás opravdu nabudí a co vám náleží do toho života, do té vaší životní cesty, tak já vám dám potom link na moje videopovídání, které se věnuje přímo výběru toho záměru. Takže pokud teď třeba tápete, co vlastně chcete, pokud si to potřebujete ujasnit, zkonkretizovat, pokud víte, že jako vlastně ještě úplně nevíte, tak tady u toho záznamu vysílání potom najdete link, kde najdete video, jak si správně ten záměr vybrat a jak to udělat, abyste věděli, že je to záměr, za kterým má smysl jít. Takže to by stačilo na úvod. Ještě bych vám chtěla jednou popřát, než začnu s těmi konkrétními věcmi, krásný novoroční dopoledne, protože koukám, že se mezi tím připojili další lidé. Chtěla bych vás ujistit, že tento rok, pokud se vy tak rozhodnete a ať vnější podmínky vypadají jakoliv, může být váš nejlepší v životě. Je to vždycky o tom rozhodnutí a kdybych to nezažila na vlastní kůži, tak bych vám to tady netvrdila. Ale i z roku, který se zdá jako nejhorší ve vašem životě, což se jedno životní období dělo mně, můžete plynule přejít do roku, který se bude jevit jako ten nejlepší ve vašem životě. Takže ať se cítíte jakkoliv, ať nyní prožíváte jakoukoliv bolest nebo jakékoliv trápení, věřte, že pokud vy uděláte maximum a uděláte to správně, to maximum, tak máte uvnitř sebe potenciál to změnit. Má ho každý. Takže i kdyby nad vámi každý lámal hůl, i kdyby se k vám otočili zády ti nejbližší, i kdyby se k vám otočili zády přátelé, měli třeba dost toho, že si pořád stěžujete, nebo rodina, protože bude naštvaná, že si vyberete jinou životní cestu, nebo vás opustí protějšek, protože si zkrátka vybere někoho jiného. V každé situaci můžete svoji životní realitu změnit. Máte to v rukou a máte na to sílu uvnitř. Nikdo jiný zvenku vám ji nemůže dodat. Je možné, že lidé zvenku vám dodají energii, můžou vám dodat porozumění, můžou vám ukázat směr, ale vy se tím směrem musíte vydat. Takže, co je nutné, má-li být vaše mise, která míří k naplnění vašich snů, prostě naplněna, má-li být OK. Takže první věc je, že je nutné pochopit naše vnitřní démony. Je to fáze, které se nevyhnete, protože pokud chcete, aby ty věci se děly, tak jak byste potřebovali, tak je opravdu nutné v tom prvním bodě se postavit našim vnitřním démonům. To znamená to prostředí, kde jsme vyrostli, ta rodina, kde jsme vyrostli, ta škola, do které jsme chodili a ti lidé, kteří se tam všude pohybovali, nás formovali a máme v sobě spoustu balastů, který do nás prostě naházeli. Jo? A mluvila jsem o tom nedávno v jednom vysílání, ale my ve dospělém věku jsme opravdu naplněni balastem, protože jako děti jsme moc neodolávali a neuměli jsme to odolávat tomu, aby ho do nás někdo házel. Samozřejmě tím balastem myslím různé neprospěšné vzorce, naše myšlenkové pochody, které se na ně navazují a vůbec tak nějak to naše rozpoložení. Takže pokud jste vyrostli v negativním prostředí nebo jste se setkávali s lidmi, kteří takoví byli a pokud jste nevěděli, jak se tomu bránit, tak oni do vás samozřejmě ty jedy a ty negace
dávali a vkládali. Takže je nutné v tom prvním kroku, abyste pochopili, proč třeba doteď se vám vaše sny neplnily nebo proč jste nedokázali něco dokončit, se postavit těmto vnitřním démonům a naučit se s nimi bojovat, naučit se je vyřešit. Mezi ně patří například nedůvěra v sebe sama, nedostatečná sebeláska nebo to, že neumíte říkat lidem ne, a také různé strachy, kterých máme bezpočet v sobě a které ve chvíli, kdy vy se chcete vydat na nějakou cestu, tak samozřejmě vystrčíte růžky a začnou vás od té cesty odrazovat. Takže ten první bod, to pochopení, pojmenování těch vnitřních démonů, které vy konkrétně v sobě máte, je extrémně důležité. Klidně si potom vezměte papír a tušku a zkonfrontujte sami sebe s tím, z čeho máte největší strach. Zkonfrontujte sami sebe s tím, jestli umíte říkat ne zbytečnostem a hlavně tomu, co chtějí všichni ostatní. Zeptejte se sami sebe, jestli si věříte, jestli máte víru v sebe sama, jestli se dostatečně máte rádi. A férově si na ten papír odpovězte na tyto otázky. Protože dokud se nedostanete přes ten bod 1, dokud minimálně si nedovedete férově říct, v jakých těchto oblastech, které prospěšné zkrátka pro vás nejsou, máte rezervy, tak se nepohnete ani o píď. Já netvrdím, že se nemůžete vydat na cestu, pokud nemáte tyto věci vyřešené. To můžete, ale je třeba si je zvědomit a je třeba se rozhodnout, že na nich začnete pracovat. Protože to, že strčíme hlavu do písku, to nám nikdy nepomůže. Ta druhá věc, která je velmi důležitá, je nutnost vlastně postavit se na tu startovní čáru. Protože ve chvíli, kdy ta naše mysl je zaplavená negacemi, tak je vlastně slabá. A ve chvíli, kdy je slabá, tak se jí do nových věcí nechce. A ona udělá maximum pro to, aby našla důvod, proč to nemáte dělat. Je to takový ten stav, kdy po něčem toužíte, vy se rozhodnete, že po té cestě se vydáte a najednou váš mozek začne plodit jeden důvod za druhým, proč to nejde. Proč to nedokážete, proč na to není vhodná doba, proč s tím třeba nesouhlasí vaše okolí a že mají pravdu. Vymyslí stovky důvodů, proč byste to neměli dělat. A už toto je známka toho, že jste ve slabém, negativním a neprospěšném myšlení. Protože ten váš mozek ví, že ve chvíli, kdy vy byste se rozhodli pro prospěšný život, tak vylezete z té pohodlné zóny. Z té pohodlné oblasti, kde si sedíte, kde můžete brečet, kde se můžete litovat, kde to můžete házet na to okolí a začnete něco dělat. A pro ten mozek to zcela logicky znamená, že bude muset vytvářet nové synapse, bude se muset snažit adaptovat na nové věci. A jak víme, což si můžeme ukázat i na té době, která teď je, ve chvíli, kdy se něco změní, ať už je to ve vás, anebo zvnějšku, tak je pro nás ta situace složitá. Je pro nás komplikovaná. My se tomu bráníme. My než bychom přemýšleli, že vlastně je to fajn, že nás něco k té změně dotlačilo a že nás něco nakoplo, něco dělat jinak, tak velmi často, velmi dlouhou dobu se trváváme v tom, že doufáme, že se vlastně vrátí to, co bylo, jo? Že se vrátí ta doba předtím. A hodně to je teď i vidět v době covidové, kdy prostě spousta lidí pořád si myslí, že to přejde a že všechno bude jako dřív. Nic nebude jako dřív. Bude to jiné. Jak jiné? To teprve ta doba ukáže. Ale pokud budete lpět na tom, že se něco zkrátka jako přežene a že to je dočasné a že se všechno vrátí do starých kolejí, tak nemáte šanci se nikam posunout. Takže byť se vám to může zdát teďko nepříjemné, hrozné, berte to tak, berte to s povděkem, že vám to mělo ukázat nějaký světýlko. Něco ve vašem životě, pokud se zbortilo, se má vystavět a má se to vystavět nově a lépe. Takže to je jenom taková odbočka od toho bodu 2, kdy ta nutnost postavit se vlastně
na tu startovní čáru je daná. Je daná tím, že vlastně musíte někde začít. Jo? Takže, jak jsem říkala, takže první bod pochopení vnitřních démonů, druhý bod nutnost začít. Takhle to vypadá strašně jednoduše. Spoustu lidí to může i štvát. Můžete ty třeba říkat, já jsem začal 100krát a nic se nedělo. Proto neřeknu jenom nutnost začít, ale řeknu vám k tomu velmi důležitou větu, ještě k té mysli. Ve chvíli, kdy vy opravdu budete chtít začít, tak ta mysl bude vymýšlet jeden důvod za druhým. O tom jsem před chvílí mluvila. A tam je třeba naučit se čelit těmto věcem. A to čelení nebo takové to postavení se tady tomu je o tom, že vy si zvědomíte, že se tomu tak děje. Dokážete si vysvětlit, proč se tomu tak děje, a poté naplánovat jednotlivé věci, které vás z toho nevytrhnou, ale které vás donutí opravdu něco udělat. Takže jako jste teďko přišli na toto vysílání, tak ve chvíli, kdy budete mít sestavený váš plán, uděláte první krok, přesto vlak nejede. A pokud uděláte každý den ten malinký dílčí pravidelný krok, tak se budete posouvat k cíli, i když to neuvidíte. A to je právě ten problém mnoha lidí, že my nevidíme ten progres, nevidíme, že se někam blížíme, nevidíme tu změnu a začneme stagnovat. Ale zkuste se na to podívat jinak, zkuste se na to podívat tak, že ty malinký věci, které zkrátka budete dělat, nebudou vidět hned, budou vidět postupně. Takže pokud se rozhodnete a budete se například učit každý den jedno anglické slovíčko, tak na konci roku jich máte 365. A tam už uvidíte, že jste se něco naučili. Tohle byl velmi jednoduchý příklad, protože jsem vám chtěla jenom ukázat, že opravdu to, že se naučíte jedno slovíčko, vám může připadat směšný. To, že se jich naučíte za týden 7, ještě směšnější v tom kontextu. Ale ve chvíli, kdy to vydržíte a budete to dělat každý den, tak na konci roku tam je jasně viditelný výsledek. Takže nebagatelizujme ty maličkosti a tu pravidelnost. Je to hodně důležitý. Ten třetí bod, který považuji za zásadní, je přestat se koncentrovat na prohry. My, když chceme s něčím začít, dáme si nové předsevzetí a tak dále, tak většinou přemýšlíme o tom, kolikrát už se nám to nepovedlo, že zkrátka už jsme několikrát začali, nevydařilo se nám to. Přemýšlíme o tom, že to byla naše jakoby prohra, že jsme se pak cítili ještě hůř. A říkáme si, jestli má vůbec cenu začínat. Řešíme, jestli se nám někdo vysmíval, řešíme, jestli to někdo vlastně zpozoroval, že se nám to nepovedlo. A všechny tyhle věci se nabalují. A my máme k tomu samozřejmě negativní emoce, protože pokud máme pocit selhání, pokud máme pocit, že se nám lidi za to smějou, nebo že nám nevěří, nebo že říkají, že to říkali, že to nedokážeme, tak s každou touto poznámkou je nám hůř a hůř. Proto je nutné toto otočit a přestaňte se koncentrovat na prohry a začněte se koncentrovat na to, že se vám to může povést. Protože to, že se vám něco 10krát nepovede, vážně nemá za rovnítkem to, že se vám to po 11. nepovede znova. Naopak, z každé prohry jste si vzali nějakou zkušenost. A pokud dokážete tuto zkušenost konkretizovat a říct si, co vám ta prohra dala, ne co vám vzala, tak každý další pokus bude úspěšnější. Budete o kus dál. Není to o tom, že když jste 5krát neuspěli, že jste na tom hůř, že se vám to 5krát nepovedlo. Jste na tom líp, protože z těch 5 neúspěšných pokusů jste načerpali vědomosti, kterých se můžete vyvarovat u toho dalšího, u toho 6. pokusu. Já si vzpomínám na moje některé věci, které mi nevyšly na poprvý, ani na podruhý, vyšly třeba na popátý. A vzpomínám si na to, jak jsem někdy přemýšlela, jestli má vůbec jestli má cenu vůbec začínat znova.
A stála jsem jakoby nad tím a říkala jsem si, tyjo, teď ti to jako nevyšlo už několikrát, má to vůbec smysl, jako dokážeš to, má cenu tomu obětovat tu energii. A ve chvíli, kdy jsem to otočila a kdy jsem si řekla, že naopak, že z každého toho pokusu si přece můžu vytáhnout a zapsat si to, co jako si myslím, že byla příčina toho, proč se mi to nepovedlo, tak když každou tu jednotlivou věc zlepším a otočím a vyvaruju se jí, tak přece ten další pokus, i kdyby byl desátý, tak musí být lepší. Takhle to funguje. Takže ten bod 3 je extrémně důležitý. Přestaňte se koncentrovat na to, že se vám to několikrát nepovedlo. Opět, vemte si tušku a papír, napište si, proč se vám to nepovedlo a snažte se vyvarovat tohoto důvodu a uvidíte, že vám ten další pokus, i kdyby byl 15., bude lépe. 4. bod je ta cesta, ta nutnost na té cestě vydržet. To znamená vytrvalost. O tom jsem mluvila, tak trošku už jsem na to narážela, že neuvidíte úspěch hned, ale já bych hlavně chtěla říct, že opravdu pravidelnost a vytrvalost je gro vašeho úspěchu. I kdybyste měli dělat pro okolí naprosto nicotnou věc, která trvá 5 minut každý den, tak to, že ji budete dělat pravidelně a každý den, má ohromný vliv na to, že si vytvoříte nový návyk. A to, že vlastně ji budete dělat pravidelně a pořád dokola, tak nejenom, že si vytvoříte nový návyk, ale každá ta maličkost, kterou uděláte, vede k tomu cíli. Takže vy, i kdybyste dělali pravidelně naprosto malou věc, vždycky k cíli dojdete. Třeba za delší dobu, ale dojdete. Vyzkoušejte si to s něčím, co se vám nezdá tolik složitý. Jo, jako jsem třeba říkala o té angličtině, vyzkoušejte si to třeba s cvičením, pokud vůbec necvičíte a je vaší touhou opravdu začít cvičit, tak přestaňte si pouštět nějaké výzvy, kde po 3 dnech budete lapat po dechu, bude vás bolet celé tělo a nezvládnete to, takže vy necháte 1 den, pak 2 dny, pak 3 dny a ve finále zjistíte, že je opět po vašem snu. Vyzkoušejte si to tak, teď to řeknu jednoduše, že udělejte první den 2 dřepy, jo, 2. den 3, 3. den 4 a vydržte to měsíc. Vydržte to měsíc pravidelně dělat každý den. Nejde jenom o to, že pro to tělo opravdu něco uděláte a za měsíc už něco vidět bude, ale jde o to, že si vytvoříte návyk. A ve chvíli, kdy vy si vytvoříte návyk, tak vám nebude za těžko už to další časové období zvedat tu hranici, zvedat si tu laťku a přijde vám to jednoduchý, protože už budete mít vytvořený návyk, že každý den cvičíte. Jo? A to, že začnete s 5 minutama nebo s minutou a skončíte na 10 minutách, je nepodstatný. Vytvořte si nový návyk. To je zásadní věc pro každý váš úspěch a je úplně jedno, po čem toužíte. Vždycky to funguje. Nečekejte od sebe obrovské věci, nedávejte si na bedra prostě nějaký nekonečný cíle, nebo myslím jako v rychlém časovém sledu, ale začněte hned a dělejte malou věc pravidelně, každý den. Nebo když je to úplně malinká věc, třeba trvá 30 minut, tak ji dělejte 3x denně. Ale vydržte to aspoň měsíc. Tak, to jsou takové 4 hlavní body, které je třeba ošéfovat, které je třeba zvědomit, než se na tu vaši cestu vydáte. A potom bych vám ještě chtěla říct 5 bodů nebo 5 kroků, o kterých je třeba přemýšlet už konkrétně v souvislosti s tím vaším záměrem. Ten první bod je datum pro vaše rozhodnutí. My většinou přemýšlíme o tom, jestli s něčím začneme, jo, a teď si dáváme jako ty různé dny, různé data a pořád je odsouváme, pořád je posouváme. Já bych vám chtěla říct zásadní věc, která se mi velmi osvědčila. Pokud jde o malou věc, tak si dejte na rozhodnutí, kdy začnete, minutu. A pokud jde o velkou věc, tak si dejte hodinu.
Za tu minutu jste schopni určit si den, kdy začnete, a pokud u toho dne vydržíte, tak máte vyhráno. A u velkého snu potřebujete třeba popřemýšlet o tom, kdy je pro vás nejlepší začít a proč, ale stačí vám hodina. Pokud o tom budete přemýšlet měsíc, pokud o tom budete přemýšlet měsíce dva, pokud to týden, dva týdny, tři týdny, to rozhodnutí, že začnete, budete tlačit před sebou, tak jediné, čeho dosáhnete, je, že se vydáte z energie, propadnete se do neprospěšných emocí a většinou nezačnete vůbec. Takže nekraťte si tu vlastní energii a pokud víte, že něco chcete, tak se zkrátka rozhodněte, kdy začnete. Druhá věc je nadhled. Přestaňte přemýšlet o extrémně malých detailech. Děláme to všichni, nebo jsme to dělali všichni. A je to obrovská chyba, která vás tak zbrzdí, že většinou opravdu se zase na tu cestu nevydáte. Přemýšlejte o věcech z široké perspektivy. Jo? To znamená, pokud například jste ve vztahu, který vám nevyhovuje a vy si říkáte, že to vydržíte ještě den, vydržíte to ještě dva, pak to začnete řešit, vlastně to jde vydržet ještě tenhle týden, tak jediné, co se bude dít, takže opět vyčerpáte svoji energii. To samé v práci, jestli je to tam nesnesitelné, jestli vám to nic nedává, jestli tam jste proto, že si to někdo přeje, přehodnoťte to. Ano, vy tam vydržíte ještě den, vy tam vydržíte klidně ještě dva týdny. Můžete to před sebou tlačit klidně dva roky. Ale čím díl to budete dělat, tím dřív se stane to, že aspirujete na vyhoření. To znamená vyhoření, na syndrom vyhoření, který vás úplně utlumí a pak se z toho budete vzpamatovávat sakra dlouho. Aspirujete na stres. Řídíte se vlastně do věcí, které souvisí s vaším zdravím, protože psychosomatika má obrovský vliv a dělá s náma neskutečné věci. A pokud vy budete pořád si myslet, že to vydržíte den, dva, tři, položte si otázku, jestli to opravdu vydržet chcete. A nedělejte to, pokud tam nevidíte v té širší perspektivě jakoby progres, jakoby, že to je krok anebo etapa, která vás posouvá k tomu, co opravdu chcete. Pokud je to fakt jenom ztráta času, pokud si z toho nic už neberete, pokud tam necítíte žádnou inspiraci, tak v tom nebuďte. Podívejte se na to z širokého náhledu, co vám to dá. Co vám to dá za další půl rok, za další rok. A pokud si teď hned odpovídáte, že nic, že to jenom musíte vydržet, tak zkuste se rozhodnout a udělat ten krok hned. Protože jediná komodita, kterou vám nikdo nikdy nevrátí, je váš čas. Třetí bod. Bych nazvala, nelpěte na detailním a přesném plánu. My většinou si vykonstruujeme všechno do posledních detailů, jo? Jak to má jít za sebou, jak to má vypadat, že se musí toto stát, pak bude navazovat toto a toto a toto. A vůbec nechápeme, že ty vnější vlivy nejsme schopni nikdy komplexně ošéfovat. To, jak vy budete přizpůsobiví té změně na té vaší cestě, to je naprosto zásadní pro váš úspěch. Neřešte to, že se probudíte, něco jste měli naplánovaný, něco se stalo a ten den je celý jinak. To se bude dít. Bude se to dít opakovaně, bude se to dít, ať budete v jakékoliv fázi vaší cesty. Vždycky vás něco překvapí a vždycky bude něco jinak. Přestaňte lpět na detailech a naopak, když se něco takového stane, tak vymyslete, jak to uděláte jinak a udělejte to hned. To znamená, nevymlouvejte se na to, že se něco stalo. Nikdy nemáte šanci ovlivnit všechno. Takže na detailním plánu 5 je zásadní škoda času. Akorát to odklání pozornost. Bod 4 je čelte té realitě. To znamená, pohněte se hned. Jak bych vám to řekla, nenechte mozek, aby vás paralyzoval, aby vám říkal, že tato chvíle anebo tato doba je špatná a začal vám jmenovat důvody,
proč je špatná. Nenechte ho, nenechte se paralyzovat. Čelte té realitě, která je teď, a udělejte zásadní kroky teď. Zkrátka si sedněte, rozhodněte se a začněte dělat dílčí kroky. Neodkládejte to. Ta realita, i když teď se vám může zdát prostě nevhodná a špatná, tak se vám tak bude zdát vždycky. Protože i když se vám příští týden zdá lepší na to, abyste začali, anebo příští měsíc, z toho dnešního pohledu, tak už za týden může být všechno jinak. A na každém tom dni anebo týdnu si najdete něco, co prostě je jinak, co vám nevyhovuje, nějaký klacky, který vám někdo hodil pod nohy, a mohli byste začínat do nekonečna. Takže čelte té realitě, mějte styčenou hlavu a reagujte na ní. A ještě bych vám chtěla říct jednu zásadní věc k tomu. Pozor na vaši mysl. Náš mozek nám velmi rád vytváří fantazijní scénáře a je to vlastně o tom, že nám vypráví o tom, jak se naše sny nemůžou naplnit. Jo? Jak my na to nemáme. Nemáme na to talent, nemáme na to peníze, nemáme na to čas, nemáme na to prostředí. Podívej se, odkud jsi vzešel, podívej se, co dělají rodiče, podívej se, co dělá tvůj sourozenec, podívej se, kde teď jsi, nemůžeš být tady, odsaď tam a tak dále. Jak bych vám to řekla? Mozek se na to dívá velmi zúženým pohledem. On vnímá vaše strachy a ty vytahuje, ale už vám nepředhazuje to dobré, co může přijít z vás, ale i z vnějšku. On nepočítá s tím, že když vy spadnete na ústa, třeba v nějaké té etapě, že vám kamarád podá ruku a že vás vedne. On nepočítá s tím, že vám zkrátka někdo pomůže. On tam jede tu svoji pesimistickou linku, která je založena na tom, kolik máte za sebou neúspěšných pokusů. Takže opravdu umlčte ho a vydejte se na tu vaši cestu. Nenechte se stahovat zpátky. Budete toho jednou litovat, protože, jak už jsem psala v jednom mém textovém příspěvku na stránce Detoxikuj život, tak když jsem dělala praxi v domově důchodců, tak opravdu všichni ty dědečkové a babičky, kterých jsem se zeptala, jestli něčeho litujou, tak litovali toho, co neudělali. Jeden říkal, že se měl postavit rodičům, jedna babička říkala, že měla se vydat úplně jinou jako cestou profese, jeden dědeček říkal, že kvůli rodičům si vybral špatně protějšek a tak dále a tak dále. Všichni litovali toho, co neskusili a co neudělali. Nikdo mi neřekl, že lituje toho, co zkusil a co se mu nepovedlo. Ani jeden. Takže vydejte se na tu cestu a nenechte se brzdit. Je to zásadní. Je zásadní, skoncentrujte se na přítomný okamžik, na tady a teď. A přestaňte si pokládat otázku, co špatného se může stát. Když už si chcete nějakou pokládat, tak si položte, co dobrého se vám může stát, co se vám může povést. Protože když se budete učit na kole, nebo když budete učit na kole vaše děti, tak jim taky nebudete vyprávět 30 věcí, co všechno se může stát. Může je na kole porazit auto, můžou z kola spadnout, může se na ně rozběhnout a porazit je pes, můžou se odřít, můžou přepadnout přes řídítka a mít vážný úraz. Žádný rodič, který učí dítě na kole, tak mu přece nevyjmenuje 30 důvodů, proč by vlastně na to kolo ani neměl sedat, protože se můžou stát. Ale koncentrujeme se na to, aby to dopadlo dobře. To znamená, dostane dítě ochranné pomůcky a naučíme ho, jak se má rozjet, jak má šlápnout do pedálu. Takže to moje poselství z toho dnešního vysílání je, abyste si za prvý určili správný záměr, pokud ho ještě nemáte a nejste si jisti úplně na 100%, co chcete, dám vám odkaz k tomuto záznamu a pusťte si vysílání o tom, jak záměr určit a jak ho najít. A druhá věc je, abyste se postavili vašim vnitřním démonům. Napište si na papír, z čeho máte strach a začněte dělat kroky, abyste ty strachy neměli. V tom vám pomůžou jak moje živá vysílání na stránce Detoxikuj život, tak i věci, které pro vás připravuju zdarma. Pokud jste ještě nebyli na mém webu
dojděte si tam a ve složce zdarma budete nacházet další a další podporu, ať už ve formě e-booků, online kurzů, anebo PDF-ek. Je tam toho opravdu hodně, takže každý si na ten svůj problém tam může něco zdarma stáhnout a může s tím začít pracovat. A nezapomeňte, že určení data, kdy začnete, je zásadní a opravdu vám to nemusí trvat měsíc, dva ani tři. Na velké rozhodnutí stačí hodina, na malé rozhodnutí stačí minuta. Pamatujte si to, začněte, prosím, s tím teď hned něco dělat. Budu ráda, když se podělíte do komentářů, ať už s vašima obavama, nebo s tím, za čím vyrážíte a tak dále. Já vám na vaše komentáře odpovím v časovém sledu, jak to bude možné, ale odpovím na každý, to vám slibuju. A budu se těšit u druhé části tohoto vysílání, která už bude mnohem specifičtější a bylo by dobré, abyste ji poslouchali už s tím, že máte svoje datum, máte svůj záměr a vydáváte se na cestu. Kdy to vysílání bude, vám napíšu jak na stránku, tak sem do skupiny Detoxikuj život ještě v průběhu dneška, hned jak si udělám časový harmonogram a budu se na vás moc těšit. Takže děkuju, že jste přišli. Mám velkou radost. Ještě jednou, věřte si, protože máte v sobě potenciál změnit naprosto všechno, nebo alespoň změnit váš úhel pohledu na to, co se vám děje. A to je zásadní k tomu, aby se vám začalo dařit. Mám vás moc ráda, děkuju, že do skupiny chodíte a děkuju za vaše všechny zprávy a přeju vám krásný zbytek novoročního dne. Mějte se krásně.